Dirigujte své podnikání. S námi je to snazší. Získejte certifikát Úspěšný obchodník. Využijte moderní mobilní aplikaci. Zvyšte svůj obrat pomocí efektivních obchodních nástrojů. Všechny funkce B&S Partner jsou součástí jediného systému, který máte na počítači, tabletu i mobilu. Naučíme vás a vaše týmy, jak dosáhnout úspěchu pomocí vzdělávacích materiálů a speciálně sestavených odborných kurzů. Mobilní aplikace vám umožní vytvářet například schůzky, textové a hlasové poznámky či připomenutí k danému hovoru hned po jeho skončení. Všechny informace se automaticky uloží ke kontaktu. B&S Partner tak obsahuje vše, co potřebujete na cestě k úspěchu. Každý den přehledně uvidíte, co vás čeká. Vždy najdete, co potřebujete. Ukážeme vám, jak snadno lze B&S Partner používat a budete překvapeni rychlostí, se kterou se dostaví první výsledky. A to vše za 9 korun za den.